ale. Za Bugota. Když feru. To třeba hrozně líbí tady ta Pšíkovo, jo. Zánešte něco podání, už vole. Něco od zámku. Just dreaming about world. This festival is world. I'm just dreaming about you. Just you. Nevím, v životě, jak je ten text. V životě. Nevím to. V životě nevíš. Takže to bych musel hrát, no. To je jasný, to je nejlepší na světě. To je nejlepší. Jak to bylo? Jak určitě. Tak dlouho. A ačkoliv je to třeba trošku překvapivý, tak to jde skoro na každý jméno, jo? Neskutečně překvapivý. A to musí zpívat všichni. A zkusil s trikem, kámo. Tak si dáme všichni a koho budeme zpívat? Rangeho, pro změnu. Kozeho. Ne, Kozeho ne. Kozeho si to dá s náma. A jdeme zpívat. Koho budeme zpívat? Ne, proč sama? Kozeho dáš to taky? No to nebudu stračka, ne. Jde stračky. Hej, tak na Rangeho, ty vole, že to je chata, ne? Když mu to zničíme. Já je Tak se dáme jednou, když budeme to na kameře. Challenge